zpravodaj z Farmaparku Soběhrny. Holky a kluci, i když nás ve Farmaparku překvapí počasí, nic není ztraceno, výlet pokračuje, jdeme si zablbnout do herny. Děkuju. No a zatímco my si užíváme v herně, rodiče si zatím mohou odpočinout, dát si něco dobrého, třeba kávičku nebo něco malého na zub. No a na závěr to nejlepší. Wow, zmrzlina. Venku se nám udělalo docela pěkně, tak se půjdeme podívat na nějaká nová místa.